Ve Slovenském národním divadle v Bratislavě proběhla 7. a 8. května dvě představení souboru Shenyun Performing Arts z New Yorku. Mezi diváky byl i odborník na oblast tradiční lidové kultury, profesor taneční univerzity a bývalý taneční solista Štefan Zima. A hlavně teda kláňám se a blahoželám tanečníkom, skutečně parádné výkony. Myslím, že tam bylo 19 děv a 18-19 mužů a skutečně na vysoké úrovni. Klasický čínský tanec má rozsáhlý výcvikový systém a je to forma, která dosud není na západě příliš známá. Jeho pohyby, pozice a estetika stělesňují podstatu čínského kulturního výrazu. Tak to bude na dlhšiu debatu, to budeme rozoberať samozrejme, že ako je možné z takých zložitých motivických väzieb katapultovať do veľkej elevácie a ako by sa tí tanečníci vznášali vo vzduchu, proste ako keby tak postal čas toho dopadu alebo toho letu a to je neuveriteľné majstrovstvo pedagogov, zase tanečných trénerov. Aj s tým mám osobnú skúsenosť a myslím si, že to je veľké umenie, aj pedagogické za tým všetkým vidno, samozrejme aj choreografické. Představením v Bratislavě bylo ukončeno letošní evropské turné Shenyun. Umělecký soubor cestoval 3 měsíce a vystoupil v 17 evropských městech. Zprávy NTD, Bratislava.